Dobrý den, milí diváci, jsem rád, že jste si na mě opět udělali čas v mém vyprávění o mém putování po severní Indii a dnes se podíváme na jeho další část, další zážitky, co jsem při té cestě měl. Knihovna palmových listů je vlastně indická národní tradice, kde je vlastně zachycen váš osud do té doby, než jste přišli do té knihovny, od doby opuštění knihovny do vaší smrti, to datum by vám měli přesně říct. A můžete se vyptat, nebo v rámci toho by vám vlastně na tom palmovém listu by měly být napsané i události z vašich minulých životů, důležité pro vlastně váš život současný. A nejzajímavější na tom je to, že ty palmové listy by tam měly ležet suma sumárum nějakých 5000 let přibližně sepsané a čekat na vás, než vy tam dorazíte. Je to tradice rýší, to znamená učenců indických, kteří tyhle ty osudy sepsali a vlastně mniši je potom akorát přepisují na další palmové listy, aby to nepodléhalo rozkladu. A je to udělané proto, aby lidé, co potřebují a hledají nějakou odpověď na nějakou svoji otázku, tak pokud tam dorazí, tak tam ten svůj palmový list mají. Když tam nemají dorazy, tak by ho tam i neměli. Já jsem se vždycky zajímal o determinismus, to je teorie, vlastně, že je všechno předurčené v poměru ke svobodě, a tak jsem si říkal, že jestli existuje někde důkaz nebo nějaká možnost to ověřit, tak je to tady. Jestli tam leží nějaký můj list 5000 let starý, tak je to důkaz, že asi přece jenom nějaký ten osud bude. Takže proto jsem se vydal do Indie a proto jsme se vydali do Hošajpuru, což je vlastně takové malinkaté neznámé město na severu Indie, poblíž Amritsaru. A prakticky není ničím jiným významné a ono není ani významné tou knihovnou, protože ti Indové, ono je to součástí indické astrologie, takže oni to, a protože tam se to vlastně kloubí s hinduismem a jejich vírou a jejich denními potřebami a životem daleko více než na západě, tak oni to nějakým způsobem nevnímají tak mysticky, že tam mají, pro ně je to naprosto přirozené, jistě, že tam jsou i z minulých životů a to jako pro ně je to naprosto přirozená věc, pro Evropana mého charakteru jako vůbec. Takže jsem to chtěl vidět. Těch knihoven je tuším 10, 9. Na každý pád všechny jsou na jihu Indie, jediná je právě na severu, v Hošajpuru, a protože my jsme chtěli projet ten sever zase kvůli významným místům hinduismu, buddhismu, tak jsme zvolili tuhle jedinou knihovnu, která je sikhská, je to od náboženství síku, jinak většina těch knihoven, nebo všechny zbylé ty na tom jihu, jsou vlastně hinduistického charakteru. Čtvrt dne jsme tam skoro čekali se spoustou síků a hindů, co si tam taky přišli pro nějaký svůj list nebo odpověď. Pak přišel vlastně ten přečítač, guru od pohledu, takový starý pán, moudrý, který nám potom řekl poměrně dobrou angličtinu, Indové i ty, do kterých byste to vůbec neřekli, jako častokrát umí poměrně dobře anglicky, protože vám většinou něco potřebují prodat nebo něco takového, tak se s vámi potřebují domluvit. Tak ten nám řekl, že to máme ještě v jiné knihovně, tak jsme museli ještě do jiné knihovny. Ten přečítač těch palmových listů byl starý pán, on našel ten můj list, a tak jsme se o tom pobavili. Bylo to poměrně přínosná věc. Na každý pád určitě je lepší to se podívat ve víc těch knihovnách a porovnat to, takže jestli se tam někdy ještě vypravím, jakože asi jak se znám, tak ano, tak se podívám do těch na jihu a zkusím to porovnat. Já jsem si ho zkusil i vyfotit na poměrně dobré rozlišení, protože tady znám pár lidí, co dělali hinduistiku nebo a chtěl jsem vědět, jestli tam je třeba napsané moje jméno nebo tak, abych měl právě ten důkaz, kvůli kterému jsem tam měl. Nicméně z toho jsem trochu zklamaný, protože ho prakticky nemám. Všichni, kterým jsem to ukázal, tak říkali, že zrovna tenhle ten jazykový systém se odlišuje takovými drobnými odchylkami písemnými v tom textu na těch písmenech, na těch slabikách, které prakticky nejsou zachytitelné na jakože žádné velké rozlišení fotoaparátu, takže svůj důkaz nemám, tak to budu muset příště vymyslet nějak jinak, ale už to vím, tak až pojedu na ten jih, tak
tak to nějakým způsobem zkusím vymyslet jinak. A v Hošajpuru jsme se zdrželi jenom na nutnou dobu, to znamená asi na ty 2 dny. Říkám, malé bezvýznamné městečko, pokoj opět 2 metry na 2 metry, tentokrát s oknem do nějaké odpadové šachty nebo něčeho takového, s naprosto příšernou vlhkostí a tak. Jako oni byli i lepší, po cestě v Hošajpuru teda ne, ale jinak byly i lepší hotely, ale zase dražší. My jsme se snažili řídit nějakou ekonomickou úsporností, což jako bylo to minimálně poučné. No. Z Hošajpuru jsme se tedy vydali do Amritsaru. Amritsar je svaté město Síku, to znamená 7. největšího náboženství. Jako Židé měli třeba chrám v Jeruzalémě, ke kterému se stahovali křesťané, chodí do Říma, tak Síkové mají Amritsar. Golden Temple, nádherná věc, vevnitř daleko méně prostorná, než vypadá zvenku, o to ovšem jako hezčí. Než jsme se tam dostali, tak to trvalo asi 30 minut, než jsme si vystáli naprosto neuvěřitelnou frontu, kterou jsem v životě neviděl, jak do šířky, tak do dálky. Naštěstí tam měli udělané všude větráky, které rozprašovaly vodu chlazenou, jinak by jako v té frontě nešlo vydržet, asi ani pro Indy. Takže jsme se podívali na Golden Temple a plus pár menších ještě tam památek, ještě tam byl vlastně stříbrný chrám. A z Amritsaru už jsme směřovali do Bodh Gaya, což je vlastně nejvýznamnější místo buddhismu, nebo pokud by tedy buddhisté měli nějaká poutní místa, no, oni si zase na to až tolik nepotrpí, tak by to určitě byla Bodh Gaya. Co mě na ní strašně překvapilo, že je to opravdu malinkatá vesnička, kterou tady najdete jako při projíždění Českou republikou prakticky všude a nějak vás to nezarazí, tak nečekáte, že nejslavnější místo buddhismu bude malá agrární vesnička s pár kozama a dětma, co si tam hrajou na té skládce, co tam mají. Ubytovali jsme se u nějakého jistého muslima, který měl naprosto krásné to ubytování, ten o to staral se o to. A vyrazili jsme se vlastně projít po všech chrámech, co tam mají, protože vlastně každá buddhistická země nebo země, kde je buddhismus nějakým způsobem významně zastoupený, tak tam má svůj chrám, takže jsme si prošli vlastně thajské chrámy, tibetské, čínské a tak dále. A dostali jsme se vlastně až k té nejvýznamnější stupě, která je vlastně na tom místě, kde Buddha meditoval pod fíkovníkem. Ten fíkovník tam přirozeně je. Mám z něj listy, asi každý si nějaký odnese. Samozřejmě ty, co spadnou na zem. Ono tam ani nejde doskočit na ten vyšší. Je to za architektonicky a historicky moc jako krásná budova, vlastně ten chrám. I to okolí těch fíkovníků, které tam nechali neporušené, je naprosto nádherné. A tam jsme potkali jistého takového menšího buddhistického mnicha, který si s námi chtěl moc popovídat, anglicky uměl velmi dobře. Tak jsme se s ním bavili, on nám nabídnul, že nás vlastně proveze i po jiných místech, která jsme chtěli navštívit, a protože on věděl, jak se tam dostat a tak dále, tak i když ta cena byla trochu vyšší, tak jsme s ním souhlasili. Zavedl nás taky do svojí školy, nebo oni to tam mají tak, že nikdo se s vámi nezačne bavit jen tak pro nic za nic, každý většinou vám chce něco prodat nebo na něco upozornit a tak dále. I ten buddhistický mnich nakonec sledoval nějaký praktický účel, vedl tam školu vlastně malých dětí, a nejenom školu, vlastně děti tam bydleli, šatili je, živil a tak dále, tak nám to chtěl ukázat a chtěl nás poprosit o nějaký příspěvek, ale řekl, pokud chceme, nechceme, že on se s náma dohodl za poplatek za tu cestu, to je věc jiná, ale tady nám to chtěl jenom ukázat, kdybychom chtěli být dobrosrdeční, tak jsme byli dobrosrdeční, nebo snažili jsme se být v rámci našich možností. A díky němu jsme se dostali na opravdu
ty nejvýznamnější místa buddhismu, to znamená do Buddhovy jeskyně v horách, kde meditoval, moc krásný výlet, a nakonec jsme byli opravdu rádi, že jsme se dohodli s ním, protože to byla vlastně taková pustina naprosto mimo město, kam jakože i auto očividně mělo problémy zajet, takže nevím, jak bychom se tam asi jinak dostali. Gazelí háj a tak dále. Zkrátka vlastně všechno to, co se váže k Buddhovu příběhu do té doby, než odchází do Váranasí, tak jsme viděli v Bodgaje, díky tomuhle mnichovi. A z Bodgaji jsme jeli právě do Váranasí, kam směřovali pak i Buddhovou kroky. Nicméně Váranasí je zajímavější z hinduistického hlediska. Tam jsou gáty, což jsou vlastně spalovny mrtvých těl hinduistů na vlastně břehu řeky Gangy, svaté řeky, a ta mrtvá těla tam vozí z celé Indie. Těch gát a těch spaloven poblíž Gangy i jiných svatých řek, a Ganga je přirozeně ten nejznámější, je celá řada v Indii, ale to Váranasí je opravdu jedno z nejvýznamnějších. Takže jsme tam seděli na kafě a kolem nás jsme viděli, jak nosí neboštíky. Oni tu smrt pojímají tak jako radostně, mají ty barvičky, všechno, ten obarvený pil, který vyhazují do vzduchu, jako ten prášek a tak dále. Pro ně je to jako událost, už zbývá jenom odstranit tu fyzickou stránku, proto si s tím za stolik hlavu nelámou. A ty gáty fungují tak, že vlastně si zaplatíte, nebo jako tady si šetříte na pohřeb, tak tam si taky musíte šetřit na to, jak dlouho budete na těch gátech hořet, to znamená, čím jste zámožnější, tím máte možnost tam hořet delší dobu. A když nejste moc zámožní, tak hoříte 5-10 minut a co z vás zbyde, to vyhodí do Gangy, což ostatně ve Váranasí je zvykem, cokoliv máte, tak vyhodíte do Gangy, nebo co zrovna nepotřebujete. Svatou řeku očividně nevnímají environmentálně, takže když jsem to viděl, tak tam jsem právě dostal tu druhou vlnu těch hygienických problémů, nebo těch střevních problémů, jakože z toho, co jsem tam viděl. Ostatně, když jsme pluli po Ganze, nechali jsme se provést lodičkou, aby jsme měli ten zážitek, tak kolem nás proplavaly nohy nějakého člověka. A já jsem, jako, mě tyhle věci nějak moc nešokují, ale nezmohl jsem se na odpověď spíš proto, že mi bylo špatně, ale ten kamarád z toho byl taky trochu rozčarovaný, tak se ptal, kdo to byl, a ten převozník, či kdo to byl, nám právě říkal, že to byl člověk, co neměl moc peněz, takže jenom do půlky schořel. Já jsem se teda popravdě chtěl v Ganze vykoupat, byl jsem naprosto přesvědčený, že to zvládnu, všichni mi říkali, že jsem šílenec, já jako většinou tohle to neposlouchám, ale tam jsem to jako musel uznat, jako že jsem šílenec a že by mě to asi zabilo. I tak jsem s tím jako chvilku polemizoval, jestli umřít v Ganze není jako pěkná smrt, ale a když jsem tu Gangu viděl a viděl jsem, co v ní plave, tak ne, tak jsem se rozhodl, že to prostě nepůjde. Děkuju vám za pozornost, příště se s vámi budu těšit zase, na shledanou.